Vítejte u dnešního videa. Příběh německé dívky Annelies Michel vstoupil do povědomí široké veřejnosti jako jeden z nejslavnějších případů exorcismu. Annelies, jak její rodina a kněží věřili, byla posedlá ďáblem a dlouhý proces vymítání démonů ukončila až její smrt. Pojďme se v dnešním videu na případ Annelies Michel podívat trochu podrobněji, tak se pohodlně usaďte a začínáme. Annelies Michel se narodila 21. září roku 1952 do silně věřící katolické německé rodiny. Po celou dobu dětství byla Annelies spokojeným dítětem, dobře se učila a s rodiči chodila dvakrát týdně do kostela. V jejich 16 letech ovšem přišly první problémy. Bez zjevné příčiny Annelies ve škole upadla do bezvědomí a následující noci si v silných křečích prokousla jazyk. Později uvedla, že během tohoto záchvatu cítila cizí sílu, jako by jí vtiskovala do postele. Podle lékařů byl záchvat způsoben epileptickým onemocněním, na které pak Annelies brala léky do konce svého života. V roce 1970 Annelies prodělala zánět plic a pohrudnice, kdy během ozdravného pobytu přišel další záchvat. Tentokrát ale už mluvila i o tom, že v noci viděla obrovskou šklebící se tlamu ďábla. Slyšela hlasy a cítila podivný zápach, který nikdo jiný necítil. Postupně s těmito vracejícími se vizemi propadla dívka apatii a depresi a její stav se dramaticky zhoršoval. Změn v jejím chování si pak začalo všímat i okolí, kdy například při výletu do San Damiana cokoliv spojené s vírou v Ježíše v ní vyvolávalo vztek a nedokázala projít ani okolo krucifixu. Na to pochopitelně věřící rodina už reagovala a dceřin stav začala konzultovat s knězi, kdy opakovaně žádala o exorcismus. Annelies se v té době už ani nedokázala podívat na svatý obraz a v noci splna hrdla křičela o pomoc. Prodělala řadu křečových záchvatů, během nichž propadala zuřivosti a napadala okolní osoby a věci. Téměř přestala spát, trpěla záchvaty hyperaktivity, ubližovala si, měla návaly horka, přičemž ze sebe strhávala šaty, nebo se obličejem smáčila v záchodové míse. Ačkoliv církev zpočátku nechtěla o vymítání ani slyšet, roku 1975 k němu dal biskup svolení. První exorcismus se konal 24. září roku 1975 a po něm následovalo několik dalších sezení. Exorcisté během toho údajně hovořili se 6 domnělými démony, kdy dívka mluvila cizími jazyky, které se dle slov blízkých nikdy neučila. Z toho dokonce existuje i záznam, tak vám krátkou ukázku mohu pustit. Exorcismus Annelies Michel následně probíhal dvakrát týdně, zhruba po dobu 10 měsíců. Přitom kladla však silný odpor, kopala kolem sebe, útočila na kněze, drápala nehty do zdi a rozbíjela okolní předměty. Obrazně je to dobře popsáno ve filmu s názvem V moci ďábla. Toto dlouhodobé vymítání nakonec možná vedlo k ústupu depresí, ale Annelies přestala přijímat potravu i pití. Její fyzický stav se tak i nadále zhoršoval, ztrácela na váze, odmítala lékaře a 1. července roku 1976 v důsledku podvýživy a dehydratace zemřela. Zpráva také explicitně uvádí, že dívka byla v otřesném stavu. Vážila 30 kg, měla rozdrcená kolena a v okamžiku smrti trpěla zápalem plic. V letech 1975 a 1976 bylo na Annelies Michel vykonáno celkem 67 exorcistických seancí. Oba kněží a rodiče Michelovi byli poté obviněni ze zabití své dcery, zanedbání péče a souzeni. Všichni 4 byli nakonec odsouzeni na 3 roky podmíněně, s tím, že rodiče si už vytrpěli dost a velkou roli také hrálo v případu právo na praktikování víry. Z hrobu Annelies Michel se stalo poutní místo a někteří poutníci dokonce požadovali její blahoslavení.
Církevní komise však prohlásila, že dívka posedlá ďáblem vůbec nebyla a že se exorcisté zmýlili v diagnóze. Tím byl pak celý případ uzavřen. Děkuji, že jste vydrželi až do konce. Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like nebo odběr, aby vám už nic neuniklo. Já se s vámi pro dnešek loučím a vidíme se zase brzy u dalšího videa.